Dobrý den, jmenuji se Barbora Brožová a pracuji v restauraci Hliná bašta v Průhonicích jako cukrářka. Dnes vás naučím medové kornoutky s vanilkovým krémem v čokoládě. Nejprve si na těsto připravíme 250 g hladké mouky, 100 g moučkového cukru, 2 žloutky, špetku jedlé sody, to 50 g medu. A zhruba 2 lžíce mléka. Tak, z těchto surovin si vypracujeme těsto. Po vypracování těsta ho dáme na 2 hodiny do lednice si odpočinout. Po 2 hodinách jsme těsto vyndali z lednice a budeme ho teď válet na tenké pláty. Tak, těsto si rozválíme. Musíte hodně podsypávat, jelikož se kvůli medu hodně lepí. Tak, obalíme v mouce a rozválíme. Poté si vezmeme vykrajovátko. Můžete samozřejmě použít, jaké se bude hodit vám. Já jsem použila spíše menší. Dáme na plech a pečeme při 175 stupních 8 minut. 8 minut už uběhlo a já vyndávám upečené medové těsto, které ještě horké musíme vlastně srolovat do kornoutku. Buď můžeme použít trezírovací špičku, na kterou ho namotáme a prsty pořádně přitlačíme k sobě. On vlastně za několik minut úplně stvrdne. A nebo kdo nemá špičku, tak stačí ho opravdu jen takto uchopit a zmáčknout. Zhruba do 10 minut jsou kornoutky opravdu stvrdlé, proto se pak právě plní krémem, aby naopak vznikly. Vystydlé medové kornoutky poté namáčíme v polevě z čokolády. Tu jsem připravila ze 100 g čokolády na vaření a ze 100 g másla. Máslo i čokoláda musí být rozpuštěné a mícháme je vlastně do sebe a poté namáčíme kornoutky v polevě. Samozřejmě záleží na vás, jak moc je chcete mít namočené. Někdo má rád jenom okraje, někdo naopak více. Poté, co čokoláda zatuhne, plníme kornoutky vanilkovým krémem. Ten jsme si připravili z 0,5 litru mléka a 2 vanilkových pudinků, 100 g moučkového cukru, vanilky a 250 g másla. Nejprve uvaříme puding, který necháme vychladnout za stálého míchání a poté spojíme s máslem. A šleháme a dochutíme samozřejmě, zase jak to má kdo rád, třeba vaječným koňakem, rumem. Tak, takto naplněné kornoutky můžeme dále ještě zdobit například sekanými pistáciemi pro milovníky ořechů nebo čokoládou. Kornoutky poté necháme do 2. dne odležet, kdy krásně zvláční a změknou. Medové kornoutky servírujeme spolu s dalšími druhy cukroví ke štědrovečerní večeři. Dobrou chuť!